já na rozdíl od tebe nemlátím nemocný lidi, ale koupak to tady máme, je tady někde Vencíček? Je tady někde Vencíček, přátelé? Vencíček je tady, Vencíčku, vítáme tě tu mezi námi, velká legenda. Víš, kdo je tohle? Víš, kdo je tohle? Víš, Ty píčo! No. Hele, frajere, ne pojď, co jsi udělal na mě, ale podívej se na sebe a podívej se na mě, mám 50 kilo, mám celý vesmír pobil. No ty taky, frajere. A nebo víš co? Ne, takhle, víš co? Pozvi tvoji manželku do ringu, já ji tam porazím. Tvoji manželku! Pojď, tak se mě tak těžká jako já, když se troufí do takových týpáců, jako jsem já teda. Pojď! V klidu, pane Bér, v klidu. Pane Bér, posaďte se, proberem to. Vencíčko, díky moc. Jsme moc rádi, že jsme ti dali prostor, protože... No tak jasně, no, tenhle dement to zase nevydržel, to je klasika, no.